Vždycky začínám já, ty začínáš ty. Protože to bude pekelný. Máš? Určitě? Počkej, nedívej se ale. Nedívej se ale, já to musím podát a dovést. Neboj se. Nic, to máš úplně, pojď. Pojď. Co mi ho zabil, pojď mi blíž. Pojď, musím pořádně, pojď. Nedívej se, pojď, neboj se, jdu k sladké, neboj se. Co ty? Pojď k sladké, neboj. Pojď, jdeme. Odezí, zkus. No, skoro, jaký? Můžeš říct přesně jaký. No, dívej se, skoj hlavu. No, pojď. Neví, tak to pořádně užívají, a víš, co to je. Moje ponožka. Co ty vyzřeš? Ticho teda. No, teď já. No, co to je? Tak je to můžu, že neřekneš. Au, já si chvíli dostával nos. Kafe? Ne, že si tam kafe, kuda, hnusně. Fuj. No. Neproješ ještě nějakou věc? Já už jednu, to pojď. Bude to ponožka, bude to opět no, kruto přísná věc, kruto přísná. 20 let pořádně? Tak mě to zatáhne, ale, slyšíš? A to nedíváš. Nemusíš se bát, zase je to sladké. No, a teď kus. Nevím, a teď kus sladké, nemůžeš to. No, a jdu tady to pořád. Pojďeš to mluvit? Jo, a poslední, ale to bude to. No to je jako nechci. Co to zase sypeš? Au. Nevím, jak to tam. Ne, je to koření. Nevím, na ryby? Ne. Steakové? Grilovací? Jo? Jo, to je kafe. Je to grilovací? Ne, je grilovací zranina. Tak myslím, že by stačilo teďko, ne? Proto to bral. A ty to je vždycky zupné zbázněm? A jsem rád, že je normální? A mluvili svůj dceru, ty ponožky byly řádně čisté.